Pražská botanická zahrada otevřela pro veřejnost novou výstavu. Jedná se o sbírku bonsají ze všech koutů České republiky. K vidění jsou jak malé jehličňany, tak listnaté odrůdy. Je tady přes 125 bonsají a je to od 20 vystavovatelů. A jsou to jedny z nejlepších věcí, které vůbec u nás máme. Jsou to nádherný bonsaje ve všech možných stylech, je to doplněno tabulemi, které vysvětlují, co to vlastně ty bonsaje jsou. Jsou tady unikátní bonsaje, jednak krásně vytvarované a jednak velice staré. A prostě jsou tady nejrůznější styly bonsají, které se běžně na výstavách nevidí. Pro návštěvníky je připravený bohatý program, a to i ve formě workshopů. Jsou to komentované prohlídky s průvodcem po japonské zahradě. Pro návštěvníky je připraveno cvičení tai chi, skládání origami, to můžou využít především děti. Bude tady připraveno i sushi k ochutnání, určitě ukázky čajového obřadu a přednáška o umění meče. Dále si pak mohou zájemci vyzkoušet, jak se tvoří takzvané kusamono, neboli trávová bonsai. Výstava bonsai v botanické zahradě v Troji bude návštěvníkům přístupná až do 25. května. Kristýna Vedralová, televize Metropol.